Nestaš se za každou cenu zalíbit. Ty si to máš, že? No, ano. Já taky. Pěkně. A nemáš náhodou nějakého sourozence? Mám brachu. Já mám taky brachu. Jak ti chutná ta voda? No jo, chutná mi. Mi taky chutná, hlavně je zdravá. Co mi tam zdělat? No já mám autoservis. Já taky. Paráda. No a já ho právě vedu se svým bráchou. Co tvůj brácha? Jaký brácha? Neboj se, konverzaci ukončí. A toto všechno je moje práce. Aha. Koupil jsem si nové hnojivo v Holandsku a je perfektní. Teďka mám rajčata o hodně větší, předtím měli 5 cm, teď už mají 6 cm v průměru. Tak jsem si řekl, že dám babičce. No jenže víš, ona teďka, když umřel ten dědeček, tak má problémy se stolicí. A není to úplně ideální, tak jsem místo toho musel začít pěstovat brambory. A teďka mám obrovské, krásné žluté brambory a je to totální pecka. Ale tebe to nezajímá?